Posledních 5 dní jsme se radovali spolu s Marií o příchodu Ježíše a chválili jsme Boha s těmi, co ho poznali jako spasitele světa. Už zbývá 5 dní do Vánoc. Obraťme se k Ježíši, který je světlem světa. V tomto čase, když se blíží svátek jeho narození. A světlo jeho dobroty odstraní všechnu tmu hříchu z našich srdcí. Ať naše srdce svítí jasně v jeho světle. Dneska vidíme Ježíše na břehu řeky Jordánu, kde Jan Křtitel křtil. Kdo byl Jan Křtitel? On byl ten, který musel přijít, aby připravil cestu Ježíšovi. Musel ohlásit, že Ježíš je světlo světa. Musel připravit vyvolený lid na přijetí Mesiáše. To je muž, který o sobě řekl, že není hoden mu odvázat ani řemínek sandálu. Ale Ježíš nazval Jana největšího z těch, kdo se narodili z ženy. A pokorně před ním stojí, aby se nechal pokřtít. A když Ježíš vycházel z vody, stal se veliký zázrak. Nebe se otevřelo. A Duch svatý se stoupil na Ježíše v podobě holubice. A byl slyšet hlas z nebe. Toto je můj milovaný syn. V něm mám zaslíbení. Přátelé, Ježíš se nedopustil žádného hříchu. On nemusel přijmout křest. Ale podívej se, jak sklání svou hlavu a pokorou a úctou před Janem Křtitelem. Pokora je cnost, která Bohu dělá velkou radost. Měli bychom se ke všem chovat s úctou, těm, co jsou starší, stejně tak k těm, co jsou mladší než my. Není to dobré si dělat srandu z ostatních ani o nich mluvit zle. Měli bychom druhé považovat za lepší než jsme my sami. Chovat se k ním a mluvit o nich dobře stejně jako Ježíš a Jan Křtitel. Když se takto chováme, Duch svatý bude přebývat v našich srdcích. My se budeme menšit a Ježíš bude růst. My budeme víc a víc jako Ježíš. Nejsvětější Trojice, Otče, Synu a Duchu svatý, mějte v nás zaslíbení. Modlitba. Malý Ježíšku, nauč mě se chovat ke všem s úctou a vidět v ostatních jen to dobré. Verš. On musí růst a já se menšit. Aktivita. Všichni máme naše neústupné názory. Já první. Já chci největší porci. Já mám vždycky pravdu. A já chci vždy vyhrát. Ode dneška se snažme to změnit. Respektujme přání druhých a chovejme se ke všem hezky. Snažme se pozbudit druhé k dobru a nenechat nikoho na holičkách.